ještě jednu informaci. Balachovo náměstí končí tam na tom rohu. Takže bych tady ty lidi taky vykazujete. Já tady čekám na metro. Tak jděte čekat na metro tamhle. Já tady mám někým sraz. Samozřejmě, zase tyhle sraničky, na tyhle sraničky nemám čas. Schromáždění na Palachově náměstí. A o něčem narušuju, nebo? Schromáždění je prosím vás tamhle a jako... Nebudeme diskutovat Palachové náměstí. Vy máte lidi, až jako budete oslovat všechny lidi na ulici a budete jim říkat, že je tady schromáždění a přesně vás, protože jste čitelný. Jděte tam na ten rok. A čím jsem já čitelná? A prosím vás, tak se na sebe podívejte. Takže... Tady něco narušujete taky. Vy děláte legraci? jste blázen, no, jsem blázen, co mám být? Prosím vás, jste čitelný. Jste čitelný. Jste čitelný. Děláte rozdíly v lidech? Vy, který určitě rád jste neříkejte a nevkládejte mi něco co jsem nikdy neřekl. No, ale řekl máme to natočený, ano, to všude zveřejně. Tak to zveřejněte, klidně, jste čitelný. Jste čitelný, my s vaší stranou nechceme nic spaliť, chápete? My nejsme žádná strana tady. My jsme tady každý zvlášť za sebe, my tady nejsme pod žádnou organizací. A vy nás vyhazujete. Naši akci podporovat když přijde 15 lidí a budou mít všichni na hlavě šiltovky, tak je to organizace. Nemáte to všichni. Ne základná. Ty myslíš, že máme stále ten rok je vaše parketa, jestli můžu požádat. Ale byste byli rádi, že vás někdo podpoří, tak nás vyhazujete. Ale nebudeme si hrát na schovávanou, jo? Ale si děláte ostudu úplně. My si tu dostudu vůči vám klidně uděláme. Perfektní, děkujeme moc. Uvidíte celý národ. Celý národ se za vás pídí. Nemluvte za národ. Nemluvte za národ. A vy můžete, jo? Vy můžete a my ne. Já za ně Jste ostuda. Ještě jednou vás žádám, jděte si na ten plynu. Jste ostuda. My si můžeme stát, kde chceme, pane. Je rok 2008, pane, my můžeme stát, kde chceme. Co? Já čekám tady na kamaráda, mám s tím sraz, nazdar. Až sem to nemáte, ne? Tady je silnice a tam je náměstí. Kde? Tam máte náměstí, tady máte silnici. Já bych si radši promluvila s někým víc kompetentním, než tady tím pánem. Vidíš nás, teďko? Vidíš nás? A kde stojíte? Já jsem vám to říkal rozumně a slušně. Ano, Ale podíval nám koukal, aby se mám náměstí, ne? Na už tam je, ale tam mají. Ale tam jsou, že určitě by byla Fričák také tam jde po jedno.